Dneska je pátek, já vás vítám u další části toho vlogu. Dneska máme v plánu s kamarádkama, nešla jsem do školy, protože jako na ty předměty, co tam mám, tak už mám jako známky hotový. A prostě dneska se mi fakt extrémně nechtěla, prostě nešla jsem prostě. Moje vlasy jsou úplná mes, musím si je umýt, musím si udělat skincare. A dneska se právě mám vidět s holkama a tady ještě teďka jel do školy, asi před půl hoďkovou a je 7.13 a já prostě už nemůžu usnout. Teď jsem si říkala, že aspoň se stříhám vlog a co ještě, mám úplně pupínky, hruza. Zítra je ta akce, na kterou, no ne vlastně zítra v neděli až, ale dneska teda jdu s holkama, s kamarádkama a ještě se chci vidět s Tádou, protože jsem slízka. Teďka je 7.35, já mě úplně děsí, jak jsem vstala takhle brzo, to bylo strašný. Udělala jsem si zase takhle kafe a asi potřebuji vyndat myčku, musím tady uklidit, to bylo šílený. A musím si k tomu něco pustit, protože jinak nic neudělám. Takže si pustím Výměnu manželek tady na Voju, protože jsem neviděla teďka ten díl, co byl vlastně, jo, včera byla středa? Jo, ne, před včerejškem. Už je pátek? Se nějak neorientuju v tom čase, ty vole. Nevím jako, co se děje, ale mě poslední dobou YouTube, všechny sociální sítě doporučují prostě videa s kapibarama, ale furt, a teď tady mám video, že se pelikán snaží jako sežrat kapibaru. Prostě, proč mi to doporučuješ? Prostě co to je do prdele. A few inches later. Teďka je 13.10, já už jsem si takhle udělala make-up, udělala jsem si nakonec takhle jako culík. Co myslíte? Tenhle jsem topík si beru a pak bílý kalhoty s páskem a zase ty martenské a takhle mám. Jsem úplně obsat s těma nechtíkama, už jsem si upravila i tenhle ten, jak se mi zlomil včera. A mě se zlomil, když jsem byla na tom zápase se podívat, to jsem vám ani neříkala. Protože já jsem nějak prostě, nevím, otevírala tu kabelku a ona jak je tam na ten magnet, tak jsem to prostě nějak jako, nevím, se mi to ulomilo. Je tady hrozně bordel, ale už jsem to jako docela uklidila. A teď přemýšlím, co si vezmu na sebe, protože chci mít s holkama na šlapadla a koupit si předtím nějaký jídlo, takže... nevím, aby mi jako nebylo vedro, ale asi si vezmu ty dlouhé kalhoty a jsem to pík a košily do ruky, kdyby mi byla zima, pak večer, ale snad to jako bude v pohodě, uvidíme. A těším se na holky, ještě předtím jdu k Tádovi a možná se ještě skočím podívat do Zary, protože si tam chci koupit jedno bodíčko, ale nevím, jestli ho tam budou mít. A takhle to vypadá, že mám strašně takový jako takový narůžovělý obličej, vidíš, že ty ramena jsou takový víc jako oranžovo-žlutý a ten obličej je takový bílo jako růžový, což je divný. Hey guys, dobré ráno, já jsem dneska spala u rodičů, protože jsem byla sama doma a hrozně jsem se bála. A teďka je 7.45, nevím proč stávám tak brzo a je sobota dneska, ale Lukida mě zbudila hrozně brzo, protože tady furt cupitala a škrábala na postele, už chtěla jít ven. Asi potřeba na záchod, tak jsem vyšla vyměnit vodu, aby měla čistou. A teďka především, co budu dělat, udělám si snídani a musím si umýt vlasy, protože jak se vždycky dělám ten jako ulízlej culík, tak tam mám strašně moc gelu a nevím, jestli to úplně dobře, takže asi spíš ne, ty vole, mám to prostě úplně nepopraskaný, ale prostě tady cítíš ten gel, jak je to úplně zapatlaný ty vlasy, takže se musím jít o tom vykoupat a hele, teďka mi akorát napsal tady. Dobré ráno, přežila jsem to, takže. A asi teďka budu dostříhávat video, který už asi jako vyšlo, než tohle to, na první část, tohle bude ta druhá. A včera jsme byli s těma holkama, bylo to skvělý, já jsem vám to netočila vůbec, protože jsem sebou nebrala ani kameru, aby jsme si to prostě užili. No takže jsem se dala kambaj, měla jsem ho po hrozně dlouhý době a pak jsem vlastně šla jako na Václavák na tramvaj a jela jsem na Národní třídu. A na Národní jsme koupili nějaký jídlo, já jsem si koupila zase to svoje z Pokéhouse, to sushi burrito, to bylo mega dobrý, akorát bylo nějak blbě zabalený, takže se mi to tam celý rozpadlo na tom Žofíně, to bylo super. A že jsme zbrali jako synu na Žofín, tam jsme si povídali. To je takový jako ostrov, kde má to už takový parčík, je to super. A tam jsme prostě jako seděli a felili jsme a teď prostě přišel nějaký týpek, nějaká parta tří kluku a teď prostě ten jeden přišel za ráma a měl v ruce prostě nějakou vapu, jestli to jako nechce prodat, že to jako prodává a měl takový jako ruský nebo ukrajinský přízvuk. Takže jako jestli jsme z Ruska nebo takhle, a my, že ne, jako že jsme normálně z Prahy.
A Eli prostě začal ptát, jako odkud jsme, jestli jsme na vysoký, kolik nám je, jak se jmenujeme. A teď Linda prostě, že Emma a že nám je všem 18, ale jakože to nechcem to, protože to nekouříme. No a prostě to bylo tak otravný. A pak jeden z nich ještě další jako příběh. A nějak se tam otočil, udělal tam nějaký kotrmelec. A prostě začal smát a položil si tam víno. A teď mi prostě, že ne, ty volně se budou chtít dát s náma, budu si s náma chtít povídat, tak mi jako, pak jako Linda řekla, jestli jako nemůžou odejít, že chceme být jako o samotě, že prostě jak nás nechají, tak pak vypadli. Ale prostě furt tam kopali, no prostě hrozný, úplně otravní lidi. Furt tam kopali ten míč, furt prostě ulítával na nějaký lidi, to bylo hrozný. A pak jsme se přesunuli na národní, nebo prostě jako na scénu, jsme si šli sednout a teď Linda se stěla, že jsme si na tom, nebo že se tam prostě nechala ten prstýnek nějaký, co měla ze Španělska z Pandory, tak jsme se tam ještě museli vracet, naštěstí jsme ho našli. Matka tam doběhla, takže aspoň že tak. No takže přemýšlím, co budu dělat dneska, protože dneska mám volno a zítra jedu stádou podívat se na zápas do Kladna a pak musím do Prahy na tu akci do Podolí na den s OB, takže se tam těším, doufám, že se tam s někým z vás uvidím, to taky natočím a dneska se asi pojedu podívat do Zary, protože já se tam chci podívat na nějaké nové věci, ale mám takový ten týdenní debilní limit, takže si ještě budem se vybrat, ty vole, fakt super, a to taky nevím, jestli už jsem nepřesáhla, no snad ne, já se jdu pustit do toho videjka, abych to rozstříhala, dneska to vydala a pak se půjdeme spolu dělat snídaňku. Vám ještě zapomněla říct, protože asi no, před týdnem, přesně před, no, no 3.6. prostě v pátek, minulý týden, myslím, že to bylo, jsme měli ten třídní sraz s tou základkou. Vím, že některý lidi se na to asi budou koukat, takže vás zdravím. Bylo to skvělý, fakt jsem strašně ráda, že jsme to takhle jako, a ty krávo, jsem se škrábala tím prstinkem do kouka. Bylo to strašně skvělý, fakt jsem si to mega užila, bylo to super. Jsem strašně ráda, že jsme se s těma lidma viděli, takže vás zdravím, jestli se na to koukáte. Ráda jsem vás viděla, bylo to super, byla fakt sranda. Hlavně jsem nečekala, že si tak budeme rozumět s těma lidma, že prostě si takhle budem jako povídat. Takže to bylo fajn. Teďka je 11.21, já už jsem vydala videjko, už jste mi psali, že jste hrozně rádi, že už jsem konečně vydala nějaký vlog. A jenom jsem vám včera zapomněla ještě ukázat. Já jsem od tady včera dostala takovou tak krásnou kytičku, je hrozně hezká. Fakt strašně pěkná, udělala mi hroznou radost. Prostě jen tak si vzpomněl, nebo ne vzpomněl, ale prostě chtěl sám od sebe, tak je to takový prostě, místo, že to nečekáš, udělá ti to hroznou radost, prostě dárek. Je to strašně pěkný, tak je čeká hrozně krásně voní. A já přemýšlím, co teď. Asi půjdu jíst, 11.21, a je, počkat, tak ty vole, to musím vysklínovat. Je 11.6, takže prostě tady máš jako Saturday. 11.22, to je cool. A kolik mám procent? 51, to moc nesedí. Ty vole, nesnaším, když zjistím, že mám jakoby vyplou Wi-Fi, ty vole. Takže si půjdu dát něco k jídlu, musím si umýt vlasy a musím napsat Tádovi, kdy bude doma kvůli tréninku, abych když tak se k němu mohla hodit nějaký věci, protože zítra jdu s nima na ten zápas. To mají v Kladně. Já jsem přemýšlela, že bych jako jela k němu a z Prahy bych pak jela jako vlakem, ale asi pojedu s nima a můžu se na tom na těch tribunách nějak se stříhat to videjko, doufám, že tam mají tribuny, že tam nebude muset stát někdo okolo, že to bude aspoň trošku dobrý hřiště. Takže sestříhám sem to videjko, pojedu s nima ráno a dneska si chci podívat do té Zary, protože tam chci zkusit ulovit nějaký pěkný topík, ale je to hrozný, že ty topíky tam stojí třeba 400 a 500, je to úplně šílený, je to crazy. Ale takže takhle takovou kytičku jsem dostala a asi se budu dát nějak dohromady a pak se vám ozvu, ať v celém tom vlogu vám takhle jenom zase jako nepovídám. Takže se vám ozvu potom. Já jsem teďka šla otevřít Niky, protože mi akorát teďka volala, že už je doma. Teď ji otevřu bránu, protože měli to přespávání ve škole. Teď je asi 8.10 nebo kolik bylo, když jsem s ní volala, 8.15. A Lukra už tady čeká na ní. Už čeká. No, že oni měli nějaký přespávku ve škole a měli to spojení ještě s nějakou jako prevencí o pil, nevím, jestli to tady můžu úplně jako říkat, aby mi to YouTube nezabanoval, ale no, měli to jako spojení s tím filmem, jestli to někdo znáte, Děti ze stanice Zoo. Takže tak a už je doma, takže si uděláme něco k snídaní. Já už mám teďka, už si stahuju to videjko, budu ho vydat.
a dávám ho tam ještě dneska a půjdu začít stříhat tohle další videjko. No jo, tady to máš ráda, viď? Musíme zalít kytky dneska, my jsme na to zapomněli, ale jsou hrozně hezký. Niky už je má! Teďka je 9.47, já jsem teďka akorát už postla to videjko, bude v 11. Se na ní už můžete podívat, po mně se ho už viděli, když vychází ten vlog, v 11 je teda to videjko online. A teďka tady děláme palačinky. Trošku mes. Rozhodla jsem se, že si ty vlasy umyju s váma, že vám aspoň ukážu, jaký produkty používám na mytí vlasů, takže teďka si jenom spláchnu vlasy. Tak vlasy mám spláchnutý, vypadám jak nějaký mokrý pes. Takže já používám tenhle ten šampon z DMK. Je to nějaký Maui, asi značka Maui Moisture Hair Care a je to na všechny typy vlasů. Mají tam různý, měli tam hlavně nejvíc jako na suchý vlasy a zničený. Na mastný jsem tam nenašla, ale mají tam teda tenhle ten je takovej růžovej a je to s ibiškovou vodou. Takže si dám takhle šampon. Já jsem dřív používala takový fialový, ten vám taky ukážu. A to jsem měla na ty melíry, ale teď jak to mám stmavený, tak už nepoužívám tamten. A kde se teda vidím? Myslím, já jsem měla tam prstínek. Ale tyhle, teď jsem se to natáhla na čelo. A takhle to tam namydlím. A ještě si tam přidám vodu. Takže... Takhle se umyju vlasy. Takže mi upadne head. Jo, mě upadne head! Ale kde? Ty mám mi vlasy někde. Upadne malíček, ale já nevím, kde je. Takže umytý vlasy mám. Ne, nemám. Vůbec nevím, kam mi spadnou. A až mi ty vlasy trošku seschnou, nebudou úplně jako suchý, ale budou taky vlhký, tak si nadělám ještě tuhle tu masku od Garnier, tu určitě ode mě znáte, tu používám furt. A dám si to prostě jako kondicionér, ale nesmiju to, nechám to v tom a pak to vyfénuju. A voilà, to je celý. Ještě teda, když si foukám vlasy, tak používám ten spray od Tony and Guy. Koupila jsem to taky v DMku nebo v Rossmanu a je to prostě jakoby taková ochrana před tím horkým vzduchem, který si foukáte na ty vlasy, abyste si je nezničili a nespálili. Takže tak, já jsem si vykoupala, jdu si na make-up. Objednali jsme si z Niky pizzu. Niky, řekni to. Protože debil, Kristýna. Takže objednáme pizzu. No a já jsem to s nikdy jako nikdy jsem to prostě s rodičima neobjednávala. A Niky už jo, takže i věděla prostě, kde tu pizzu objednávají. Tak jsme to tam jako, já jsem tam zavolala, říkám dobrý den, já bych si chtěla objednat sem prostě šunkovou a jako, ne, jako jsme zbrali salamovou a žampionovou. Tak říkám, jak si dám tyhle ty dvě a ona, a chcete velkou nebo malou? Já jsem si říkala, ty vole, tak asi velkou, ne? Že malá prostě to bude jako malinká, že to bude třeba nějaká sváča. A ty mi Niky, ty vole, říká, že ta velká, ty vole, že to bude úplně, protože tenkrát jsme si objednávali už jako pizzu. Rodiče si vždycky objednávají tu velkou, ale dávají si ji na půl, protože fakt jako extrémně obrovská. A mně to nedošlo, že jsem jako nevěděla, že to objednávají tady. No a fakt je obrovská. A teď prostě jsme se to spočítali a že třeba, ještě než jsem tam zavolala, že ta moje bude stát třeba, kolik to bylo? 160. Třeba 160 a ta Niky 130, 160 taky. Takže třeba nějakých 220, dobrý. A teď jsem dala ty velký a teď se kouknu, kolik to stojí, ty vole, 520. You crazy, crazy girl. Takže jsme si říkali, že dobrý, aspoň jsem mluvila i k večeři, zítra k obědu, na snídani, takže, no. Takže tak. Pak musela dát Laura pusu na... My jsme teď ještě zjistili, že jsme nad tím přemýšleli, že asi jakoby budeme platit i za tu dopravu, že jo? A ta doprava je 70 korun, takže my budeme platit 590. 600 za dvě pici, ty vole. Kdy mi objednat pici? No to já měla objednat. No to si měla objednat ty vole, hlavně že... Ne, Kiki, neobjednávej to, hlavně že když jí bylo třeba 5 let, ty vole, tak jsme byli na nějakém zámku, kde byl nějaký dvorek s hospodou a frérka tam objednala 3 piva ještě s kolbásou a normálně to tam dali a pak to máma musela platit. Ty vole, zbávám vacka, no to je... Ono ve jako viděla, koukejte, mám šapě jako ajde z ohr, máme... Jenom s porovnáním tohle moje ruka, jo. Ježiš,
tak velký tvé. Tak to máme do? To máš jeden pátek na jednu tu. No, na jeden den. Já jsem si té pici dala třeba jenom dva kusy, protože byla fakt obrovská, ale byla fakt hrozně dobrá. A pak už jsem se jenom oblíkla, namalovala a dodělala jsem si make-up. Tady máte ještě nějaké fotečky, protože jsem potřebovala něco vyfotit, protože jsem se cítila mega hezky. A potom už jsem jenom přijela k Tademu a šli jsme se večer projít. Já jsem si dala ten mega velký skvělý trdelník. A druhý den jsme jeli na Tadeho poslední zápas, tak s 19 klukama. Znají se třeba 5 let. Já bych to nepřežila, kdybych se s těma lidma tak už pak jako nevídala každý den, nebo skoro každý den, chápeme. A já už jsem po zápase jsem ještě jela na jednu akci, nebo bylo to vlastně den z OB a bylo to takhle na koupališti v Podolí a já jsem se to moc užila, bylo to super, hlavně jsem tam viděla i některý z vás a pak co se stalo dál, nějak třeba už uběhly 4 dny, týden a já jsem ještě jela takhle za kamarádkou, koupila jsem jí kambaj a taky jsem si koupila Rare Beauty tvářenku, která je fakt skvělá, mám ji v odstínu Bliss a jenom doporučuju, takže to je ještě takový update a můžete se těšit na další vlog, protože teďka co stříhám, tak, nebo teďka vlastně co už vidíte tenhle ten vlog, tu druhou část, tak už mám skoro, teď mi přišlo upozornění z TikToku, pardon, tak mám už skoro sestříhanej, mám roztočený další vlog, takže se můžete těšit a do prázdnin určitě ještě nějaký vlogy budou a o prázdninách se můžete těšit na skvělý videjka, protože o prázdninách mi přijde, že mi jako jdou natáčet videa nejlíp, takže asi tak. Mějte se hezky. Ahoj!